tak už nám to jede a my se pustíme teďka do experimentu. Nikdy jsme spolu takhle natočili video, tak to dneska vyzkoušíme, jestli nám to půjde. Ty máš totiž jeden takový zajímavý zážitek, na který se tě chci vyptat. A to je to, že chodíš do státní Montessori devítiletky, ty konkrétně seš v šestý třídě, v útvaru, kterýmu se u nás ve škole říká trojročí. V Montessori děti se nedělej po třídách, ale do takzvaných trojročí. A ty si teďka ze šestý třídy měla týdenní exkurzi v sedmičce, čemuž se u nás ve škole říká třetí trojročí. Že? Já to vysvětlím pro lidi, kteří neznají Montessori. Tak těch 9 let je rozdělených na první trojročí, což je první až třetí třída spolu, malý děcka. Pak je druhý trojročí, což je 4 až 6. A pak je 7, 8, takové jako ty jsou spolu a někdy jsou spolu i s 9, ale 9 je taková jakoby stranou. A mně se líbí, u vás ve škole je hromada inspirativních věcí, věřím i jako pro lidi, kteří chodí do normálních základek, že prostě ty po prázdninách běž nastupovat do 7 a máš možnost, společně jako všichni ostatní od vás ze 6, přijít teďka na tu týdenní exkurzi. A ty si z té exkurze se vracela nadšená a mně přišlo zajímavé si prostě sednout před kameru a popovídat si o tom nadšení. Co tam vlastně jako bylo jiného? V čem se ta 7, nebo ten život v té 7, tak jak si ho tam zažila, tak v čem se liší od té 6? To mi třeba řekni. Takhle jako obecně. Jo, to rozpovídáme. No jako liší se to hodně v tom, že v té 7 si hodně jako mnohem víc jakože rozhoduješ, co budeš dělat, protože jakože v té 6 je to spíš takový, jakože máme na tabule rozepsané, co budeme jakože ten den dělat a když si můžeme dělat, co chceme, tak to je samostatná práce. Což je jakože nejenom občas, ale prostě nemáme to tak vlastně často. Můžu ti skákat do řeči? To znamená, v 7 je výrazně víc toho vlastního rozhodování. No. A musíš tam naplánovat, jakože ten svůj den, co budeš dělat. V 7. A v 6 ne? Že ho máš naplánovaný od učitelů? No, jakože... Nebo jaký díl jako, je naplánovaný a jaký díl si rozhoduješ sám? Půlka je naplánovaná, půlku si rozhoduješ sám. Mm-hmm. Ale vlastně, když jsou nějaký ty prezentace v té 7, tak to vlastně jsou většinou, nevím, 3 a ty vlastně si musíš rozhodnout, na jakou půjdeš, aby ti to vyšlo. Tak vlastně, myslím, že máš nějaký vlastně sešit a tam si zrovna ten den prostě naplánuješ, co budeš ten den dělat. To máš takovej, taková tabula, tam je prostě rozpis. Mm-hmm. Těch všech dnů, co bude za prezentace a tak. Každý učitel má svoji barvu. Prostě, no. Že ty se napíšeš k tomu učiteli, kam chceš jako jít. Ne, do toho svýho sešitu se jmenuje index, myslím. A prostě tam si napíšeš plán toho dne. Jako prostě kdy budeš mít přestávku, prostě kdy na jakou prezentaci půjdeš. A myslíš, že to zvládneš, až tam budeš? Si to plánovat sama? No, jo, asi jo. A co člověk zažila tam situaci, kdy se ty lidi neumějí rozhodnout sami, ty děcka? Co dělají? No, jako jo, hodně jsem tam viděla třeba, že kluci hráli šachy, ale Péťa říká, že už je to hodně to o nich, jakože se rozhodují, že ona může za něma přijít. Říct, Péťa jako, znamená učitelka. No, prostě, když za něma přijde, řekne, kluci, co jste udělali za ty 2 hodiny. Jednu stránku seši, to přidám to hodně málo, zkuste se nad tím zamyslet, pak mi řekněte prostě. No a jestli se na to jako zamyslí, že to bylo prostě málo, že by měl něco udělat, anebo je to prostě jedno. Což mi přijde skvělý, protože já jsem 8 let pracoval v zaměstnání, což je podobný třeba prvnímu trojročí v zaměstnání, ti dost často ostatní plánují čas. A pak jsem odešel ze zaměstnání s Peťkou, z GE, a začali jsme podnikat a najednou jsem byl v situaci, kdy jsem si musel sám plánovat čas. A teď přesně bych potřeboval tohleto, co se učí v té 7, nebo už i vy. Ale musel jsem se to těžce učit sám v dospělosti, že když jsem chodil já do školy, tak tam rozhodovali vlastně o mým čase ze 100%. A my jsme žádnou samostatnost neměli. Co je tam ještě jinak v té 7? No, vařejí si sami, už nechodějí do jídelny na oběd. Mm-hmm. A tam potom něco ještě. Počkej, potom si popovídáme. Co ještě je tam jiný? No hlavně jakože plánování toho času, ale jinak už je nic moc mě jako... A všimla jsi třeba, jsou už nějak jako dospělejší ty děcka, tím, že jsou 7, 8, kdežto ty seš 4., 5., 6. dohromady? Je to jako jiný? Zajímají se o jiný věci? Povídají si o jiných tématech? Z toho týdne to úplně nepoznal, ale asi určitě jako trošku jo, ale nevím.
Co aktuality? Jo, dělají aktuality? Jo, aktuality to jsou vždycky, to musíš mít vlastně 6 aktualit za jeden rok. A zkus vysvětlit, co to je aktualita. Aktualita je vlastně taková prezentace o něčem aktuálním, co teď on zrovna třeba běží, já nevím. Jsou prostě různé takové témata, vždycky u té tabule, kdy si plánujete ten čas na tu 12, naplánujete nějakou aktualitu, vždycky jsou většinou 2 nebo 3. A se vlastně vybereš, tam je taková tabulka a tam se napíše vždycky 20 dětí, to je maximum. A tam vždycky se napíše, jaká je to aktualita, kdo ji prezentuje a na jaký je to téma, je kultura, společnost, potom je nějaký jako příroda, prostě takový jako téma, prostě oblasti. A to vlastně na to se prostě zapíšeš a potom tam po tý 12. jdeš, to je tak na půl hodiny, on tam o tom chvilku ještě jako povídá. A... Jasně, takže je to vlastně další prezentace, kterou ty si můžeš vybrat. No. Jako když seš žák 7. 8. třídy, tak ty si vlastně, je to na denní bázi, že každý den si vybíráš? No jako každý, tak jako měl bys na nějakou tu aktualitu jít, nikdy by neměl být prostě někdy nějaký člověk, který by prostě nešel na aktualitu, protože ty aktuality jsou vlastně v Moskvě, to je jedna taková učebna, kde je vlastně projektor, tak tam většinou jsou to teda powerpointový prezentace skoro, no vždycky jsou vlastně powerpointový, ještě v té jedné třídě, což jsou Benátky, tam je taky ještě jeden počítač, tam se prezentuje a... Víš, co ti mi to přijde? Jako když jsem na konferenci, často jsou konference o více sálech a ty se tam taky musíš vybrat přednášky. No. A já, když jsem aktualitu zažil poprvé, já jsem nevěděl, co to je, tak mě nadchlo, že děti se na tom učí prezentovat, naslouchat, diskutovat, protože ono se potom vždycky diskutuje, jsou tam otázky a to je taky něco, co já ještě jsem se za svý doby ve škole vůbec neučil. No ona je vždycky ta prezentace, potom jsou nějaké jako dotazy a potom je ocení, jakže toho člověka oceníš, jak se ti ta aktualita líbila. A já jsem třeba byla na aktualitě o Michael Jacksonovi, potom jsem byla na nějakém festivalu proti homofobii a potom jsem byla ještě na nějakém festivalu, nějakým španělským, to nevím, jak to nevím. A bylo to v něčem přínosný? Jako bylo to super? Byl tam obsah dobrý? Jo, obohatilo tě to v něčem? Skvělý. A vždycky každý vlastně, ještě jiný, že vlastně na každý předmět vlastně mají, mi přijde jakže svůj sešit, že mají sešit na aktualitu, to si vždycky nosí na tu aktualitu a z té aktuality si vždycky musí vytáhnout prostě nějaké informace, které jsou zajímavé. Buď to vám ten prezentující řekne jakože prostě tak tohle zapište, na tohle se vás třeba budu ptát, nebo tohle je důležitá informace. To byste měli vědět prostě. A mají nějak omezený čas na tu prezentaci? A tušíš kolik? No, jakože nemělo by to být úplně třeba hodinu a půl, tak nějak půl hodiny. To půl hodiny? Je, že tak, to mají nebude všichni, někdo další už to není. Hele, a co jsem ještě slyšel, nevím, jestli jsi tam toho všiml během toho týdne, ale že 7., 8. chodí výrazně víc ven, než vy, jakože pracujeme na zahradě, postavili si ten slavný nejmoček. Oni chodí hodně na zahradu a taky každý týden, mám pocit, že v pondělí je vždycky něco, co se jmenuje přírodovědná vycházka. A to je vlastně jsem byla v pondělí a to je vlastně s Olgou, to je tak jedna učitelka a to vlastně jdeme někam do přírody a ona tam vypráví prostě na tý, kde jsem byla já, jsme tam různě, taky mají na to svůj sešitek a tam jsme různě určovali třeba rostliny a potom jsme tam říkali, jaké je to třeba, nevím, druh tý rostliny, kam spadá do skupiny a tak. A potom třeba jsme tam šli k takovému, jak se to jmenuje, nějaký přehradě a tam jsme třeba zkoumali žáby, jsme tam ulovili, rybičky jsme tam jako ulovili, potom jsme zkoumali. Pěkný. A prostě tak. Že to totiž vyplývá, nevím, jestli se o tom bavili, vyplývá to z vývoje člověka, že ty, když jsi v 7., 8., tak to poslední, co tě zajímá, je sedět někde v lavici a někoho poslouchat. A školy, jako jsou třeba Montessori, tomu vycházejí vstříc a umožňují těm dětem se učit zkušeností. Víš, že jsou jako venku, děcka přeci stavili slaměný dům, že jo, pracují na té zahradě, chodí ven, když je jakákoliv jiná příležitost, tak prostě se dělá něco jako rukama. A taky je to vlastně, že tu přírodovědnou vycházku, myslím, že musíš mít jednu za měsíc vždycky, že aby prostě, když se ti na to nechce chodit, tak prostě musíš na to jít, že prostě, abys nebyl, nevím, furt vevnitř. A taky prostě všechno, ale taky mají taky příklady týdne, jako my, a větu týdne, což jsou vlastně takový, věta týdne je z češtiny, tam mám vždycky nějakou větu, tam většinou máme určit slovní druhy, nevím, tam je to trošku jinak, třeba když jsem tam byla já, tak jsme tam měli větu v angličtině, to jsme měli přeložit,
a udělal takový větný rozbor a s tím nám prostě pomáhala Péťa, na to jsou taky prostě pomůcky. Příklady týdne jsou nějaký příklady, podle, vždycky je jeden příklad nebo nějaká úloha, vždycky podle úrovni je nějaká zelená, oranžová, červená a prostě nejlehčí, že on prostřední a nejtěžší a potom mají hádanku týdne, ta není povinná. Ale jakože je vždycky takový, jakože dobrý to vyřešit, že je to docela sranda. My jsme tam měli nějaký, jakože takové, jak jsou takový ty kola, který se jako točí a potom tam byla nějaká krabice a my jsme vyřešit, jestli se to zavře nebo otevře. Jo, to ještě možná, jestli to chápu správně, že vy to máte taky, Týnka taky už od první třídy, že máte příklad týdne, větu týdne a teda tyhle starší děcka mají ještě hádanku týdne. A to je takovej vlastně, já to chápu jako takovou hru. Že ty každý týden víš, že musíš vyřešit nějaký příklad, nějakou větu a teď ještě nějakou třeba hádanku. To je dobrovolně ta hádanka. A potom jsou vlastně nějak uprostřed týdne, třeba ve středu nebo tak nějak, jsou vždycky konzultace k té větě nebo příklady, k té větě nebo k příkladu týdne. A to je s jedním nebo s druhým učitelem, Péťa je na češtinu, to je učitelka a David je na matematiku. To vlastně, když s něčím třeba nerozumíš nebo nevíš, jak to vypočítat, tak když vlastně k němu a on ti poradí, jak bys to jako měl vypočítat a ty si to potom nějak vypočítáš. No prostě a potom na konci týdne to už to, je už ten druhý týden, to jsem nezažila, ale myslím, že mají taky nějakou jako kontrolu příkladu týdne a věty. Když se mi ještě přijde geniální, já když jsem chodil do školy, tak já jsem měl paní, my jsme tenkrát říkali soudružka, učitelka Kopřivová, ale říkali jsme jim příjmením a vykali jsme jim. A vy teďka máte Olgu, Péťu, Michala, Davida, Mirku, Katku a vlastně jim říkáte jménem a tykáte jim. Což nevím, jestli ty to už vidíš, ale pro dospělého, aby zvládl tu roli učitele, tak je to daleko těžší, když mu děcka tykají a říkají mu jménem, protože mu musí daleko víc být vlastně jako silnější, protože to není, že jako pan učitel přišel. Že to taky jako skvělý a zajímavý vidět, že vám to takhle funguje. Hele, a pojď, no. Taky ráno ještě vždycky, když přijdem do týdne, tak se teda naplánuje ten den a potom se tam prostě odložíme batohy a jdeme na elipsu a na té elipse se většinou řekne, jakože co je dneska třeba ještě jako z jdeme nějaký... Jdeme na elipsu, znamená co? Elipsa je vlastně takový kruh, kde se sejdou ty obě třídy, oni to mají hodně jako společně, dnes to Londýn a Benátky ty třídy. A vlastně se tam sejdeme a řekneme si třeba, že dneska, nevím, dneska se jde na zahradu, kdo by chtěl, se lidi přihlásej. A potom je skupinka teda toho vaření a ty jdou prostě vařit. Počkej, takže to je vlastně takový jako plán dne ráno, jo? No, plán dne. Si říká, že bude jako za prezentaci, že třeba nevím, různě učitelé řeknou, co ještě potřebuje to. A potom je závěrečná elipsa, což je v ty dvě hodiny a tam se řekne jako, tam většinou se řekne jako, máte něco, co byste dneska chtěli říct. A tam se prostě děti různě zeptají, co jim třeba není jasný. A třeba učitelé tam taky něco řeknou, co třeba ten den, nevím, jim nevyhovovalo nebo skvělý. Takže den začíná a končí elipsou. Sedí se na židlích v sedmičce, v osmičce? No, někdo může sedět na židlích, někdo může sedět na jak zemi. Jak kdo chce. Jo, protože vy sedíte ještě na zemi, viď? Všichni. No, ale že můžeme taky sedět na židla, ale to se musíme zeptat každý. Myslím na lavicích. Na elipse? Ne, no. Na elipse na zemi, že jo? No, na zemi. A jenom když jsme u koberečku, jo. Tak sedíme. Což je skvělý, že máš začátek dne, konec dne, zpětná vazba. Výborný. Pojďme k tomu vaření, protože mně přišlo, že ty se vracela ze školy každý den úplně nejvíc nadšená z toho vaření. A tam já musím říct, že jenom připomenout, jak jsem dělal s dětskama na dětském parlamentu. Vzpomínáš? Mm-hmm. Tak 3 roky, nebo jak dlouho jsme to dělali, tak vlastně většinu času děcka chtěli řešit školní jídelnu. Že jim to tam nechutná, že jim to nevyhovuje, že by to chtěli jinak. A teď najednou 7., 8. se rozhodli, že si prostě budou vařit sami. Úplně prostě, že se vším všudy. A že na tom se budou učit, jak si zajistit jídlo, jak si to spočítat, celou tu logistiku, vařit a tak dále. Co jsi v tom zažila? Jaký to bylo? Já jsem vlastně měla příležitost si to jeden den zkusit, protože chyběla prostě jedna holčička, já jsem se přihlásila, že si to chci zkusit. A vlastně, jako služba, která vaří? No, ale prostě na ten týden je vlastně ta skupinka, která vaří a... A prosím tě, kolik lidí vaří pro kolik? No většinou je to skupinka tak 7-6 lidí. Který vařej a vařej, mám pocit, že pro 40? Pro 40? Nebo pro 60? Pro 40, pro 50 spíš tak. No a probíhá to vlastně tak, že ráno přijdeme jenom na elipsu a možná občas i z té elipsy dřív odejdeme, že aby jsme to stihli. No a prostě jak skončí elipsa, tak jdeme hnedka do kuchyně,
tam to funguje tak, že si nadá prostě takový zástěry a takovou čepičku, protože řešilo, že vlastně v jídle jsou nějak vlasy nebo něco prostě takového, tak máme ještě takovou čepičku a rozhodneme si vlastně, ten učitel Michal prostě řekne, co se vlastně ten den vaří, kdyby to někdo zapomněl a co je potřeba udělat, tam řekne tak, koupil jsem tohle, někdo tady nakrájete brambory, někdo tady nakrájete maso, aby jsme to mohli usmažit, nějak kolem 11. by jsme měli chystat stoly prostě a tak. A jí se kde se jí? Jí se v Moskovně. Ne, jí se v těch třídách a nadává se to v Moskovně. Normálně, se tam vždycky udělají takový stoly a tam se nanosí to jídlo. Jo, skvělý. A to taky všechno dělá ta služba, těch 6-7 lidí. A pomáhá ještě jakože Michal s tím, takže to. A ty skupiny si vlastně vybírají sami nějak ve čtvrtek, v pátek, aby už to bylo jasné. Vždycky na týden dopředu. Vyberou si, vysí tam někde jídelníček v Moskovně. A no prostě a ty děti se tam můžou podívat, co chtějí. Mm-hmm. A když se teda, no prostě se různě tak vaří a potom, když už to máme nějak hotový, tak to začneme vlastně dávat do takových, no prostě nějakých misek. Je tam vždycky to hlavní jídlo a nějaký, jako nějaká třeba občas děláme i polívku a občas je nějaký dezert. A zkus být konkrétní, jestli si vzpomeneš, co jste měli k jídlu. Takže. Pár příkladů, nemusíš každý den. Ne, to zvládnu. Jo. V pondělí jsme měli hamburger, takový prostě to jsme měli housku, a to jsme si dali takový maso. K tomu byla vždycky nějaká zelenina, jsme si mohli nadat nějaký salát. Druhý den jsme měli kuskus s nějakou zeleninou a taky s nějakým salátem. Vždycky tam je prostě v mísách máš vždycky jako nějaký zelenin, jako papriky, salát, prostě okurku a tak. Ve středu jsme měli bagety s takovým bylinkovým máslem, ale jsme k tomu měli různou prostě zeleninu a myslím, že tomu byly nějaký různý ještě ty... A víš to, že škola má zeleninu ze svobodného statku, že má KPZ-kový podíl, takže normálně bio zeleninu. Když jsem tam vařila, tak to měli právě těch bedinkách, ale už to bylo taky zvadlý. V tomhle teple to padne rychle. Potom ve čtvrtek, to jsem teda vařila já, a to jsme vařili pečený brambory a k tomu jsme vařili ještě porkovej krém, takovej tu porkovou polívku. A ještě jsme k tomu potom dělali domácí ketchup, jsme jako vyvařili rejšata a to. Potom jsme k tomu měli, jsem dělala já zrovna, jsem jakože, jak to říká, oškubala tu květák jsem oškubala a ještě tu brokolice a uvařili jsme to nějak tak. A taky jsme k tomu měli různý, jakože dělali jsme si domácí tatárku a prostě taky jsme k tomu nakrájeli nějakou zeleninu. Hele, usmažili jsme mrkev. Kdo vlastně vám pomáhá, pokud to neumíš, tak to udělat? Jako jak víte, jak udělat domácí tatárku třeba? No to jsou nějaký třeba recepty, co tam přinesou ty děti. Jakože když se ve čtvrtek, myslím, že ta nová skupinka, to tak si musí dohodnout jídelníček. A když třeba řeknou, jak si vařit tatárku, tak se zeptáš, jakože, a víš, jak se to třeba jako dělá. Takže oni si všechny podklady si prostě připraví. No a sami. Michal to ráno, prostě není na elipse ráno, nebo prostě nějaký učitel, většinou jezdí, myslím, že nakoupit Michal, ale nevím, tenhle týden tam s námi byl Michal. A ten prostě jede nakoupit, koupí všechno, co je potřeba a něco mám třeba i v tom. Jak se jmenuje, lednička. A prostě něco nám to zbylo všechno dne. A prostě tak, no, a když se uvaří, tak jdeme připravit nějaký 2-3 lidi ty stoly a tam se to prostě potom nasembíruje a udělá se taková velká fronta a nadává se. To hlavní jídlo se většinou nám dává ta vařící skupinka, potom to různý ty dodateční si už nadáváte sami. A potom vlastně až se všichni najedí, tak to začneme sklízet a mít nádobí, prostě umývat tu kuchyň. A zase se o to stará ta skupinka služba, jo? Super. Třeba někdo má, jsem z toho pochopila, že někdo má službu na mytí nádobí, někdo má službu na to vynesení koše a prostě, že to. Výborný. Že jak to vyjde, že jo, jak, myslím, že pět nebo sedm je v té skupině, tak to vyjde, jakože každý se tak prostřídá, aby to prostě měl jednou. Výborný. Tak to stačí o jídle. A pojďme už možná jako ke konci. Je tam ještě něco, co tě zaujalo v té sedmičce? Je tam ještě něco, co je jako výrazně jinak než v šestce? No. Něco, co by stálo za zmínku? Jako... Mají třeba... Jiný tam je, že tam je víc učitelů, že jo? No, jakože na každý předmět, že už to třeba není, že vysvědčení píše jenom jeden učitel za všechno, ale je to, že vlastně za matiku máte někoho, za češtinu máte někoho, za fyziku máte někoho, za přírodní vědy prostě někoho, takže že je to jako hodně, že
když potřebujete pomoc, nevím, s fyzikou, tak prostě jdete za někým, jo. S matikou, tak taky za někým jiným, a že prostě to není tak, že vždycky, když vidíte toho jednoho učitele, tak si s ním můžete poradit jakože za všechno, jako to občas, on třeba ani neví, jako co má třeba zároveň za tu práci. Rozumím, dobrý, tak jsme to probrali? No, stačí to takhle? Jo, asi jo. No, tak děkuju. Tak, počkej ještě. Válča mi jenom říkala, jak ona... Týnka má otázku ještě. Mi jenom, jak Válča vařila, tak prej, jako, jak se prostě utírá vaří, tak ona říkala, že všichni to nechali na ní, jako ne, to uklízení, jo? Ne, na prezentaci. No a nechali to jako na ní. Já jsem tam umala všechno nádobí. No to jsi taky mohla říct, to je taky zajímavý. Pravda. A tak třeba tak jsme to řekli a můžeme skončit.